ti hralo pěkně a... On to se bere, vole, hňup. Tak tady mu ten ovo? Ne, tady ten, ta Eloza, za, vole. Tom chcipnem. Úplně, vole, jak jde ne? On úplně točí. Pokud mohli by spravit do piče to, že vole se ti to otočí, vole, jinam než se díváš. Ano. Bylo by to fajn. Už jde nikdo tady? Určitě. Jo, padá tady. A to máš už na tým ISSDčko, tým novým, jo? To jde taky dobře, ne? Jo. Dobrá, to tam všechno přeinstalovalo, no. Super. Starý SSDčko 120 jsem si radši nechal, ještě jsem to nemazal, kdyby se něco posralo. No vole, mi tady padá borec, ryboli. No já se tam netrefím, do piče. Ale jako jede to dobře ten, to SSDčko, jako fakt je to super, jako za 59 dolarů to je úplně, vole, to je úplně lambáda, tyjo. Ber, jo. Žiješ? No vole, někdo tady střílí furt. A to je po tobě, nebo? Chu, proč to nepřehazuje tu zbraň, vole, co se zas děje? Tady je SLR, vole, to. Já jsem vzal kver a já to nemůžu přehodit, proč? Los dojebanos. Ochu, klávesnice, ať to připínám jak chci, tak to nefunguje. A co chceš přehodit? Na zbraň si, hele. No sláva, vole. Asi chcipnu. A taky, vole, tady mám borce někde, už ani nevím kde je, ale. Já tam jdu za tobou. Strašisko je cíl. Já to tady mám furt na tým vymrdaným kolečku, to je citlivé jak piče, mě se to furt přehazuje ten kver, já se na to vysveru, ale. Pistol do hajzlu, vole. Tak. Ticho? To jsi vyskočil ty? Ne. Já jsem musel zahodit i granát, vole, aby to pičo tady nesralo, vole. A dvojková vesta. Šestková je skop, výborně. Ticho? Tady borca v patru. Ty máš? Týpka v patru. Ty jo? Jedu za tebou. Mám z toho rakovinu, vole, já úplně vidím, že scipnu zase do piči, vole. Ticho? Tady jsou přímo nad tebou. Já vím, ale tady v tým patře tady někdo je, vole. Bez tisku, výbor. Vybral ten šuda, tady je helma dvojková. Já zase štý... Ticho, někdo je venku. Venku někdo šel. Možná utekl. Musí být teďka, vole, samé chicken dinner, vole, jestli to bylo... Jo, nás 330 baráků. Ochu, to je hrozný bez koupu. Ty vole, za nama. Na 120, v baráku tady. Počky? No zkusím. Běží sem. Já vím, že jo. Dobrý. Oba jsou tu oni. To bylo duo. Dobře mi, dobře ty teda. Bálu se chci. Těm lékárnu. To vole. Na. Zmrt vole. To je tak na piču vole, bez toho nastavení. No, jestli to je jedna lék, je ta truhla. Tam máš dvojkovou helmu novou, jestli chceš vedle. Máš jen 16. Vestu potřebuju. Mám jedničkovo. Ten vůbec neměl šancu, jsem si na něho počkal, vole, jak cip. Viděl jsi to? Jo, no ten neviděl, no ten běžel po těch schodech. Ochu, do piče, já to vole přehazování ze strany, vole, tady vyhazuju to i z KS-ko, vole. Seru na to, vole. Typek? Kde? Tady vzadu. A tam, vole, nevěděl, z tebe. Na střech. Důle. Na SVčko, já jsem jednou knokl. A druhé na Včku tady někde.
běží ho zvednout. Ano. Jich tam víc, jich tam víc. Já tam byl. Tam není. Jeden byl knoklej, no, jednou jsem knokl v tom baráku. A bacha, jo, budou tady. Jdeme tam mrdnu granát. Jo. Bacha, jo, opatrně. Jo. My to nepomrdáme, vole. Kurva, tady toto mělo dvě patra, vole, jak... Píčo, kde se tam leze, vole, no. Ty vole, už někdo dál, vole. Jsou mrtvoli. Čepa! Dobrý. Ochu, kudy mi to jde dneska, ale... Přikyli, vole. Vy bych to měl nastavení, kurva. Oh, ryb, vole. Ne, doufám, že ne, vole. Dobrý. Máš lékárnu, když tak ti dám. Já mám bore, tady měl medkit. Ty vole, nemáš to? Sedmičkový? Navíc? Jo, dám ti. Já mám 24 právě. Pojď sem. Jsem vystřílel. Tady máš, tady máš. Dík. Excelent. Potřebuji nějaký red dot, vole. Nemám. Mám red dot to šestkovej. To jsou nějaký slabý, vole, tady ti, vole. Kurva. Hrajem v toho duha, takže to je v pohodě. No tady... Jsi tam sekl? Jo, vole, jsem chuzá z piča, to začíná, vole. Tady je osmičkovej, jestli chceš. Vole. Vem si osmičkovej, nechceš? Ne, já chci red dot. No bacha, tady ještě někdo je. Ale tady ten padl nahned, ten to byl z toho týmu. To jsi jako mě v tím baráku? Ne, jak jsem ho zabil, jak tě knokl. Já jsem právě zalezl do jiné místnosti, říkám... No však jo, tady ještě nám tam někdo hodil granát. Já vím, no. A říkám, počkám, než Turka, jestli ho knokne, nebo jestli ho zabije. Ho knokl, tak se tam hnedka vyběhl a dojebl jsem ho, vole. Ochu, já se zas teleportuju tady, vole, já zas nemůžu... Be careful. Kde? Už je v piči. Já se furt teleportuju. Už je v piči. Tak jdem lootit ještě. Ochu. Co? Je nehratelný, vole. Totálně se tak teleportuju. Jeden teleporter Turek. Bude ten Beryl jako to fakt, když se s tím naučíš, tak má dušem pravdu, že to je dobrý, no. Já mám vestu. Já jenom něco zkusím, jo, nelekej se. Víš, že mi to nerozhodí tady ty věci. To je nová vesta jednička. Tady jsou, kde? Jo, tady je red dot, tady mám red dot pro tebe, pojď sem. Tady je. Jo. Já jsem si to vyměnil tu vestu, že ono bylo jako, no, já jsem nechal... No, nevadí, furt lepší něco než nic. Jo, no. Pokud toto si dám na YouTube, vole, 3 kily, vole, to... 3 kily a knok, vole, to je jako mazec. Ale to byly úplný haluze, ty vole, to byly úplný haluze, jako. Toto vůbec, jako... Toto jen vždycky, já jsem tam nabejtil tebe, vole, nechal jsem tě tam jít, vole, aby... Tady je čistá jedničková. Pojď tam, Marku. Tady, při zemi. A je tady M16, jestli chceš. No, náboje, tak akorát. Jo, tak ty se nespavli, teda. No. Nečekaně? Ale dám ti, jestli chceš. Tady je ještě jedna jedničková.
No za tebo. Co zóna, no, friendly, vole, to je v pohodě, myslíš tam. Zóna je na pojď, klinu. Skoč, skoč. Počkej. Dík, super. Počekal jsem, že tady těch lidí bude víc. Tady je Scar. A já budu chodit jenom zbraní, dokud si udělám to nastavení. Já, já si ho možná vezmu místo Berio. Když jsem Berio je dobrý, čuče. Já se asi nechám. Já se otázku. Scar, počkej, tady je Scar, jo. Tady je Scar, kde jsou? V tím Sanhoku vlastně není, že? Jo, možná v Sanhoku není, čuče. Máš pravdu. Nechám si Berio, tyjo, docela mi pomohlo teďka. Tady je AKčko. Tak jako uznej, že jsem to docela zabil. Tady máme munitu, kdyby bylo nejhůř. Jo. Že jakože celkem... No, ani jsem to nečekal, že přejdem, ale... Já taky ne. Akorát, jak už jsem pod druhé lehnul, tak už jsem se viděl mrtvé, ale... Jo no. A tady taky vylutěný boha. A já ti říkám, já jsem tě tam nabejtil, já jsem čekal, co tam udělali, kdo tam bude, tak jsem nechal, jsem čekal, jestli to zabiješ, abych tam, protože já tam vždycky, protože já jsem zjistil jednu věc, a když tam nenalezu všem na císaře, nahned, tak vole, a trochu jako třeba se schovám, tak je to lepší. No však jo, však tak to máš dělat, no, vždycky. No, a já vždycky vole, jsem tam na císaře a hnedka nalítoval a... Zóna? Tady je to tak vybraný, jo, vem tu buginu. Kde je? Tady. Piče, jsou slepé, vole. Jo tady. Uchu, vole, největší distanc, vole, 2K rozlišení a... No, no. Piče, stejně to ne... Stejně to nevidím, piče. Kam jdem? Jdem tady na ten water treatment. Ty vole, ale jo, jenom toho nám můžu. Ale mazec, jak je to velký prostě, ten nádhera. Jo no, to úplně vajče mi. A já i vidím krásně prostě na dálku i ty lidi, já jenom se, jak je to velký, ujíbat. Jak prostě, víš co, jak prostě se díváš do dálky, tak já ty týpky prostě, jak máš velký ten monitor a detailní, tak já je už je vidím úplně nádherně, ne, prostě víš co. Že dřív piča, to je, kdyby si sprskovole kyselinou do voka, vole, to rozlišení. Piča předtím, vole. Úplně stejně to je rozmazaný, vole. Ještě ani na tu dálku trefu, vole. Ale tak nesol to tak. Všecko bude. Chudej, vole, mě jsou ten energie. Takže mám panu, vole. Berem bus? To byl levej jak šavla ten týpek, co po nás střílal, to není možný, vole. A já jsem to dostal docela dost, vole. Tak ty jsi dělal terč, vole. Já měl bych to zatýkat, vole. To je farmě. Pokud tady granáti zkusolilo. Jdu pryč. No vidíš? Vidíš pička? To jako oni to dneska nějak pálí, ale to nedřeli, ale. Tak tam vole, ty jsi vysolil granát, tak vole. Dobrý, tady to necháme? Jo. Rychle schovávačka, jak chci. Piča, co to vole, tady kurva zase je, vole. Beru novou vestu. Čistá. Lak? Ty bandáže potřebuji. Mám painkillery 3, kdyby si celo jde. To tady připadá vybraný, jo. Je to vybraný, no. Chceš painkiller? Ne, mám ještě. Je to úplně na císaře vybraný. Města skoro v piči. Ochu, proč tady mám furt jakousi nápovědu, já to tady nechcu. To jde vypnout, když si dáš settings, gameplay a on-screen key guide. V tom prvním. Já si asi to pak udělám, no ale. Tady máš sedmičkový náboj. Robičku. Já už to asi, ne to. Uvidíme, no něco jsem vzal. Už mám plný batoh všeho. Hlavně čouku, že? No tady už jsem byl, to je už to vyřízen. Vůbec neznal, tady jsem v životě nebyl asi ani v tým. A jo, byl, ten je rozpadl, ten burný tak hovado tady. To je water treatment, no. Někde na SVčku předtím pás střílali, myslím, ale... Počkej, já tam šestkový skop posolím. Vidím, píču. Ale to je zbytečný, vole. Škoda, vole. Víš, co se...
Hej, co bylo? Jo, to jsou modrý, jo. Počkej, jdem se mrknout, ale tady ten water treatment vypadá, že už to vyloutili, že to je úplně zdi. Jo, jo, tady padali lidi. Takový bordel padá, jo, ale. Kušisko je tady. Barák naproti. Pane, to je vybraný jak císař. A kdyby tak byla aspoň vesta nějaká nová. Ty vole, lékárna je tady, tyjo. Nemůžu vzít. Tam zase rypneš. Aj pičo. Tam zaklepeš paprčama. A jo, no, kdy jsem takhle rypl na poslední, kdy? Vždycky, všude. Minulou hru, skoro. To je tak vybraný tady, to je možná, nevím vás, jak je to prázdný, vole. To je tak prázdný tady ty. Ty vole, typek. Do piči. Na, tady 345 se v tom silu tam vzadu. Piča, ten dostal headku teďka ode mě, vole. Buzik, vole. Ten se s tebou... To je nic, to je nádrží, je, nebo? Ne, jak je vzadu to silo, tak napravo, nalevo je takový okno. Je tam. Solo. Piča. To je, vole, to je piču z panela. Knock. Vyborně. Vole. Ten v tým, ten v tým stylu. Piča! Jak mě může vidět? Pojď mě zdvihnout, rychle. Pojď, rychlo. Jo. Já umírám. Víš to? No tady seš. Umírám. Stůj. Dík. Sebou čučej se nende. Můj se taky pozdvíhajou. Ochu, jak mě mohlo tak rozjebat tu vestu, vole. Ne pozdvíhajou. Zdechne, ten borec. Dík. Píča, to jsem posral, vole. Protože on tam, vole, ještě na mě někde viděl, vole, já jsem byl schovaný, ale on na mě viděl, ten blbý. Ochu, bacha, vole, on tady píča, tady ní. Ticho? Ochu, tady, vole, tam jsi byl... ještě vodní kudy, vody nut, vole. Jak jsou ty schody, to z toho? A 355 je někde. Dobrý den. Jo, super. Paša. U nám to jde, vole, piča, ty vole. Dušan taky bude muset kopit nové počítač, vole, ještě, vole. Ach, a teď úplně na tu dálku jsem ho viděl krásně, kdo velký. Jo, však to vidíš krásně, na čistě, no. Ty mazec. Piča, někdo, počkej, bacha, tady někdo sype, vole. Možná, jestli mě knoknou, vole, tak piča mě zvedneš, já tady nevím. Tady nic není, vole. To je vybraný, vole, to je úplně vybraný ty pixle. Nevíš odkud? To je někde jak kdyby z dvou stran, vole, ze dvou stran dosypo. Učím se lehá, vole. Sečkem a zetkem, co to dalo? Já bych šel do piče. Ochu, já bych šel... Musím k ním, vole, právě, do zóny. Teď si dávám čočku mezi sebou teď. Teď budem pěkně naplazený se. Ochu, to tady lupe, vole. Quick draw, beru. To jsem tam vyhodil já teď. To jsem tam jsem to tady na zemisku, se tady plazím a najednou jsem to tady přes půlku obrazovky, vole, že zvednou tu quick draw. Tak hned jsem to nalutil na hned, vole. Ani to nepotřebuju, ale vzal jsem si to prostě. No, klasika, vole. Těžko, že toho druhého jsme nevyloutili. No to je... Vole, není spocený, brzní, skně. Uchu, to tady lupe. Jak cip, no. To je dobrý, kurevský strašisko mám, vole. Fest.
Ukáž okno, vole. Ochu, proč to zase neprolezlo, vole, jenom to i skočí, vole. To vždycky tak nahopne, vždycky kolem toho okna a ní. Laser sight, nechceš laser sight? No, vem mi to. Tady má zase někdo, vole, piča ten. Tady, vole, tlumič. Já to radši zavřu tady, vole. Takový strach. Co zvolíš, když tady, vole? Já vím, že jo. Schovat se na hajzlo? Já sedu tady, jo, já sedu tady jenom na čumendu. No to je někde, vole, na SVčku tam vzadu a já tam vidím piču, takže nebudu to bušovat. Jedu s tobou na hajzlo, vole, jedu tady vedle, vole. To je základisko, to tady solid na hajzlo. Vystav půlku, na půlku piči, vole. Jaký vole na dva hity, vole, tři čtvrtě vesty piči, to je easy, vole. Oni to jsou střelci, vole, že by se z toho posral, vole. No, no. A však my jsme teďkom taky střelci, vole. Velký monitory, vole, vidíme všechno, vole. Jo, no. Tomu to nepomáhá, vole. I když je pravda, že jsem teďka s velkým monitorem nastřílel, co za posledního půl roku dohromady. Během jedné hry, ale zase, tříky, ne, zase no, tříky, no, a zase o to mín jsem nalutil, vole. Jo, no, a však tak je to správně, vole, máš lutit z těch mrtvů, vole. Zabiješ. Já mám radši, vole, než jdu do terénu, takže mám plný baťok, vole. Mám... No, vole, pak máš plný baťok a doneseš ho do příteli, vole. No, však to je jedno, vole, hlavně, že mám plný baťok, vole. To je jak s prázdným žaludkem, taky se ti chodí na piču s prázdným žaludkem, vole. To sorry, vole. Já se zase teleportuju do piče, vole, ta... Jedný dobrý servery promakaný. Tady je páš babéru. Ochu tak píča, vole, už jsem byl na druhém koncu baráku, jo. Běží do zdi, to je libový, vole. Ale já mám taky paket los teďka, vole. Teď jsem měl taky paket los. Když chce. Ochu tak píča, vole. Metra nemůžu mít, vole. A jestli nemáš domrdaný internet, protože vole... No to je taky možný. Protože se zhoršila kvalita i na TS-ku tvoja, takže to můžu i netem. Ale já jsem měl taky paket los teďka, takže... Ale to jsem mohl mít díky tomu... Ale to jsem mohl mít díky tobě, ten paket. No protože já si odsud to nevím. Ochu, aspoň jdi do piče, odsud to tady můžu vás jsme trochu jak vole jít. Co, já jsem vůbec nerozuměl, vole. Tak já mám... Já mám vole. A mám taky paket los, no. 2% a tak, a jiný červený 1%. Ochu, a vylezl jsem ven z toho baráku a jde to, vole. Ty piče, taková plož tady, vole. To je mrtvý, vole, to je ryb. To je dropisko, vole, jdem na drop. No to víš, jo, vole. A stejně do jdem, tak budem mrtvý, vole. Radši, vole, jdu cupitat bez zbraně, vole. Tu nahoře u těch baráků se vsadím, že tam někdo bude, vole. No, jsou tam horce, bych šel vyndat, vole. Jdeme vyndat. Tam to, vole, lupe jak cip. Půjdeš první zase na dísko, jak vado. Já už rychle umírám, ale. No však to navnadíš, já ji zabiju a zvednu tě. No jo, jo. Easy. Tak to vidět, vole. Štěstí už ti vyprchalo. U mě taky, ale. Štěstísko, vole, chicken dinner, to bude taková, vole, večeřa, že si z toho pos... Tak už teď mám strach už, vole, jako upřímný. Ochu, piče, já se zase, vole, ochu, teď se to na zase někoho kousa. To vedle tím velkým dlouhým barákům. Piče, tady je výhled, vole, ne, Ochu, můžu, vole! To zhrupnu, vole. Easy. Zóna jede, vole. Typek tam. Zuzino, vole, to mě poser, vole. Kde je tady? Typek důle? Za balíkama. Ta, no, přímo tady před tebou. Tady. Oh, nice. Zóna, rypneš. Já vím, vole, tak já zkusím, ale... Dobrý. Utíkaj. Ale jdu radši tady za barákem, protože... 4 kily, piča.
Ochu vole, tak píčo se na to vyser, já tady běžím do zóny, ty buzu. Čupka vole. 4 killy vole, dobře jo. Dobrá hra to.